Já jsem Tetra a mám radost, že se zase slyšíme u další epizody knižního podcastu Zazív metru. Potom minulým těžkým tématu trochu odlehčím, abych vás takhle na léto úplně nezasypala moc náročnýma věcma. A dáme si dneska něco nenáročnějšího, žánr krimi nebo detektivka chcete-li. Já jsem poměrně vybíravá a jen tak nějaký krimi nebo thriller mi nejde úplně pod fousy, takže když už o něčem řeknu, že dobrý, tak se mi to opravdu líbilo. A já jsem právě takovou fajn detektivku objevila celkem nedávno. Dostala jsem se k ní v audiu, takže dneska tu máme audiotip a to na detektivku s názvem Jatka od Lee Childa. Lee Child je původním jménem Jim Grant a příjmení z toho svého pseudonymu si údajně vybral proto, že chtěl, aby jeho knihy byly v regálech vystavený hned vedle Agáty Christie. Tak to je docela dobrý kalkul, co říkáte. Child je původně britský spisovatel a jeho specializací jsou akční thrillery v americkém stylu. Na literárním poli rozhodně není žádným nováčkem. Svojí první knihu začal psát už skoro před 30 lety. Poté, co dostal z důvodu nějaký vnitrofirmní restrukturalizace výpověď z televize, kde tehdy pracoval už spoustu let, co by televizní producent, a on tuhle výpověď pojal ve svých 40 letech jako životní restart a rozhodl se, že se stane spisovatelem. Rok po vydání své první knihy se pak odstěhoval do USA a od té doby žije a píše tam. Lee Child vlastně nikdy nepopíral, že jeho díla jsou čistě komerčního charakteru. A o tom vlastně tak trochu svědčí, už je ten výběr pseudonymu, zdá se mi. On sám vlastně přiznává, že ty svoje knihy píše především s ohledem na vkus čtenáře, což si můžeme jednoduše přeložit tak, že chce, aby byly výdělečný. Takže bavíme se tady, prosím vás, o komerční a nenáročné četbě, která mě ale teda bavila opravdu hodně a na léto, nebo třeba do sluchátek přiběhání je to podle mě ideální. Během svojí spisovatelské dráhy zatím napsal 27 thrillerů, nebo abych byla přesnější, já jsem na Wikipedii napočítala 27 thrillerů. Letos by měl být 28. a myslím, že na posledních třech nebo čtyřech, teď se nejsem úplně jistá, s ním pracoval jako spoluautor jeho bratr Andrew Child, který je právě momentálně teď v procesu přebírání autorský licence na celou tuhletu sérii. Byť teda Lee Child ještě žije, ale příští knihy v sérii by se měly objevovat právě pod jménem Andrew Child. Všechny Childovy romány spojuje jedna hlavní postava a tou je Jack Reacher. Vysloužil elitní voják s takovým věcným, analytickým přemýšlením, oproštěným od jakýchkoliv zbytečných emocí, což je risk, který já na něm dost výrazně oceňuji. A právě Jack Reacher se vždycky tak nějak spíš náhodou nachomejtne k závažnému organizovanému zločinu a nezřídka bojuje taky s protivníkama z vlastních řad. A tahle ta provázanost organizovaného zločinu se státní mašinérií je jedním z hlavních motivů Čaldovy tvorby a pochopitelně samozřejmě ještě mnohem děsivější než zločin sám. Mimochodem několik příběhů děka Reachera se už taky dočkalo filmový verze, takže je dost možný, že znáte Reachera s obličejem Toma Cruise, který hrál hlavní roli. Co mě na knihách Lee Childa opravdu baví, to je naprosto skvělá psychologie zločinu, kterou má Richard perfektně zmáknutou. On sledovým klidem například uvažuje o tom, s jakým typem pachatelů má co dočinění. On to pozná podle jejich vybavení, oblečení nebo podle úplně drobných niancí v jejich chování, který my jako běžní civilisti vůbec nemáme šanci rozklíčovat. A já si ho vlastně sama pro sebe charakterizuju jako takového supermoderního Sherlocka Holmesa. Nebo taky Erkila Poirota. Jestli trochu znáte pozorovací a analytické schopnosti těch dvou detektivů, tak přesně víte, o čem mluvím. Takže zatímco akční scény se u většiny autorů odehrávají v takovém hrozně rychlém sledu, často jsou dost naivní, přehnaný nebo úplně iracionální, tak Lee Child každou akční scénu jakoby stopne v čase a celou ji důkladně analyzuje ze všech stran vteřinu po vteřině. Reacher je například schopen zcela racionálně predikovat, na co se bude protivník v danou chvíli soustředit. Takže on musí logicky udeřit z úplně jiného směru, než od něj protivník očekává. Nebo promýšlí, jaký faktory ovlivňují dráhu jeho střely. A nejenže bere v úvahu takový to známý gravitace a vítr, to všichni známe, ale bere taky v úvahu výkon konkrétní zbraně, kterou drží v ruce. A právě tahle ta propracovanost detailů Odlišuje podle mě Childa od jiných autorů thrillerů, protože na čtenáře to v tu chvíli dělá dojem, že Child není jenom nějaký přivandrovalý televizní producent, co se úplnou náhodou zrovna dal napsaní, ale že je to taky při nejmenším elitní voják, vycvičený na krizové situace. Takže tohle je, přátelé, přesně ten důvod, proč tady dneska v záplavě všech těch thrillerů, co jsou na trhu, doporučuju zrovna Lee Childa. Já se přiznám, že mám s žánrem krimi v současnosti malinko problém. Už docela dlouhou dobu totiž hledám dobrou detektivku, ale opravdu čistou detektivku, takovou, která není zanesená různýma milostnýma pletkama mezi detektivama nebo ještě hůř jejich traumátkama z dětství. To, to mi v těch detektivkách opravdu překáží. Nebo, a to už je teda podle mě úplně mimo, když do toho autor připlete ještě nějaký jiný, zdánlivě nesouvisející příběh z doby o sto let dřív, než došlo k našemu hlavnímu zločinu. A čáry Máry Fuk, nakonec se to nějak záhadně spojí a ty dvě linky, co se o století úplně míjejí, se nějak vzájemně vysvětlejí a tada, pachatel je na světě. A tohle teda není jenom nějaký můj výmysl, takhle opravdu jeden z nejuznávanějších autorů detektivek současnosti, Peter May, napsal svoji knihu Ostrov Entry, která, která byla podle mých kritérií, jak má zhruba vypadat detektivka, zatím asi tím nejhorším, co jsem v tomhle žánru četla. Já už docela dlouho přemýšlím nad tím, kam se současná detektivka ubírá a proč vlastně čtenáři v dnešní době tolik vyhledávají a adorují ty soukromý linky v životě detektiva, který podle mě tu detektivku ruší. Ten žánr to špiní a já to považuji za spíš za znak neschopnosti napsat skutečně dobrou detektivku, která má chytře propracovanou zápletku. Takový příběh si totiž vystačí sám o sobě, když je dobře napsaný. No. A když to neumím, tak do toho hodím nějakou tu milostnou petku, nějaký flashbacky do dětství, který formovalo detektiva a šubho. Pozornost tím krásně odvedu od detektivní linky, která pak vůbec nemusí být tak dobrá, protože čtenáři už mi vzdychají nad tím balastem okolo. No. Takže já vždycky nějakou dobu marně hledám a nakonec pak stejně zase skončím u Sherlocka Holmesa nebo Erkila Poirota a s nostalgií pak vzpomínám na Jiřího Marka, který teda moc hezky napsal příběhy s Radou Vacátkem. To samozřejmě berte trochu s rezervou, protože Rada Vacátko je z pohledu dnešní detektivky samozřejmě poněkud zastaralej a velmi nemoderní, ale... Byla to prostě taková čistá detektivka a mě v té dnešní detektivní tvorbě Právě tahle ta čistota hrozně schází. V audiu jsou u nás k dostání zatím tři childovy thrillery. Nevycházejí teda v žádném chronologickém pořádku, ale bez jakýkoliv zjevný logický posloupnosti. Já hádám, že třeba podle tržní úspěšnosti jednotlivých titulů v klasické papírový formě, ale kdo ví. Takže jako první v audiu vyšel Jack Reacher číslo 18 s názvem Nevracej se. Pak po roce vyšla jednička, to jsou právě jatka to je za mě absolutně top z téhletý série. A letos po dalších pěti letech doplnil tuhle trojici Jack Reacher 2 s názvem A přece nezemřeš. Všechny tři nahrávky vyšly u One Hot Book a pozor, všechny čte Vasil Friedrich, což je podle mě zárukou opravdu příjemného poslechu. Jak víte, já mám pro Vasila Friedricha velkou slabost, což byl ostatně taky jeden z hlavních důvodů, proč jsem si vůbec Jatka pustila. Mám-li všechny tyhle ty tři tituly nějak porovnat, tak je tam překvapivě velká spousta odlišností ve formě zpracování. Skoro mi to chvíle až přišlo, jako by to snad psal jiný autor. A nebo je možný, že v těch pozdějších dílech už Nile Child opravdu tvrdě na tu komerční vlnu. Takže v těch novějších románech mi některé pasáže přijdou tak trochu ujetý, možná lehce přitažený za vlasy. A bezkonkurenčně nejvíc se mi teda líbil ten první román z roku 1997 s názvem Jatka. Richard to vypráví v první osobě, což je zárukou perfektního vtažení do děje a stotožnění se s tou jeho postavou. Příběh začíná tím, že Richarda zatkne zásahová jednotka během snídaně v Bystru a my se teprve postupně rozvídáme, kdo to vlastně Ričer je a proč ho zatkli, když se vlastně zdá, že technicky vzato ani neměl možnost spáchat to, z čeho ho obvinili. Ten příběh je strašně napínavý, má logickou posloupnost a celý je to celkem slušně uvěřitelný, dá se říct. A hrozně moc chcete celou dobu vědět, jak se to vlastně vysvětlí. Nějaká ta milostná linka tam teda sice taky je, ale je jenom velmi okrajová a není patetická, takže za mě celkem v pohodě. A přece nezemřeš, to je autorův v pořadí 18. román. Ten už je vyprávěný ve třetí osobě, což pro mě po jatkách bylo docela velký zklamání, protože ta míra autenticity a hlavně mýho stotožnění se s postavou Jacka Reachera už nebyla zdaleka taková. Ale co mi tam teda vadilo hrozně, to byla angloamerická měrná soustava. Já nevím, jak tohle vnímáte vy, ale pro mě je naprosto nemožný představit si v textu, jak vysoký je člověk, co měří pět a půl stopy, nebo jak tlustá je osmipalcová zeď. Jasně, že si teda umím dohledat na Google tabulku na převod měr, ale že by se mi to chtělo v každý kapitole dohledávat a přepočítávat pětkrát, tak to teda nechtělo. Takže jsem vůbec neměla představu, jak je co velký, jak je co daleko, nebo kolik co váží a že to tam teda bylo prakticky furt. Takže tohle za mě velký mínus. Tohle bych teda přičetla jednoznačně na vrub překladateli, ale podle databáze knih to překládal stejný překladatel jako předtím Jatka. A tam byla evropská měrná soustava, metry a kila a tak, takže já nevím, kde se stala chyba. Buď u One Hot Book použili jiný překlad, a, nebo se to překladateli už taky nechtělo přepočítávat. Kdo ví? Poslední audio kniha s názvem Nevracej se je taky vyprávěná ve třetí osobě. Škoda, no. Ale hlavně teda tady mám pocit, že už jsme tak trochu mimo kontakt s realitou. A že tam autorovi malinko jakoby ujela kontinuita příběhu. Zhruba polovinu děje je Richard na útěku s kolegyně Tarnerovou, protože je oba zavásli a u něj hurá, frčej s ukradenýma má přes celý státy, bez nějakého racionálního cíle, aniž bychom přesně věděli, co je k tomu asi tak vede. Vůbec teda, když si dáte těch dílů víc, tak už vám potom přijde trochu na hlavu, že Richard má asi největší smlouvu na světě, protože si neumím představit elitního vojáka, který ho tolikrát omylem zabásnou. A to jsem si dala jenom tři díly. Takže kdo ví, kolikrát se tenhle ten prvek objevuje v těch celkem 27 románech. No ale to je jedno. Konec už je teda pak trochu zmatený a překombinovaný. A já teda úplně nevím, jestli jsem všechno správně pochopila a pochytila. Navíc erotický jiskření mezi Reacherem a Tárnerovou je od samého začátku takový dost obhroublý a na sílu, takže tady mi ta milostná linka už celkem překážela. Ale jak jsem řekla před chvílí, tak Reacherovi schopnosti vyhodnotit správně krizovou situaci a samozřejmě perfektní přednes Vasila Friedricha mě natolik baví, že jsem tenhle ten trapný detail poměrně úspěšně přehlížela. Takže abych to celý nějak schrnula, jestli chcete fajn, nenáročný thriller, který je celkem chytře propracovaný, tak si poslechněte Jatka. A jestli vás bude Jack Reacher bavit tak jako mě, tak si pak třeba bez výhrad dáte i ty další díly. Nemají mezi sebou žádnou návaznost, takže si je klidně můžete poslechnout v libovolném pořadí. Ale jestli chcete dodržet chronologii tak, jak to autor napsal, tak vám pomůže obálka těch audioknih. Přebaly mají totiž jednotný design a na každém titulu je uvedený pořadový číslo románu, takže jestli jste takový systematici jako já, tak se v tom zorientujete úplně bez problémů. Tím bych se s vámi dneska asi rozloučila. Doufám, že máte krásný léto a nezapomněli jste si sebou přibalit i nějakou dobrou knížku nebo audioknížku. A jestli stále ještě tápete a nevíte, jakou vybrat, tak snad jsem vás dneska inspirovala a věřím, že jablka se vám budou líbit. Díky za pozornost a já se na vás budu těšit v dalším díle zase za 14 dní. Krásný léto. Ahoj!